čeho plyne ta česká a slovenská prezidentská tradice. Oni jsou mezi ní určité rozdíly, nicméně některé věci jsou společné. Vlastně ten pán, který možná není vidět nahoře na koni, vlastně založil tradici, která se minimálně pro ty české poměry ukázala mimořádně silná a vlivná. Vlastně, když Masaryk zakládal nový stát, tak ho zakládal s vizí, že to bude prezidentská republika. On měl opravdu vizi v roce 1918, že to nebude žádná ceremoniální figura, že nebude žádný kladeč věnců, že to bude opravdu někdo, kdo ten stát bude stělesňovat, což v tom daném kontextu dávalo smysl, protože díváte-li se na rok 1918-19, tak ten stát v zásadě bojoval o přežití. A ten boj o přežití potom se v různých jako variacích vracel po celou první republiku. Někdy to bylo horší, někdy to bylo lepší, ale ten stát opravdu nežil v klidné době a nebyl vnitřně příliš konsolidovaný. Výstup. To budování aury, charizmatu, úřadu, já vím, že to zní trošku zvláštně, nabylo možná lehce hypertrofované podoby, která je odpovídala opravdu té době. Takže prezident osvoboditel, muž prozřetelnosti, tatíček, to je všechno, co tam létalo jako slogany a vlastně promítalo se to do aury toho úřadu. Jsou s tím spojeny samozřejmě i nějaké boje o pravomoce se stranickými politiky. Kdo z vás by nechtěl pravomoci, že jo, jako prezident, to je úplně normální. Pak se to v různých variacích, když se píše Česká ústava, vrací s Havlem, on chce taky spoustu pravomocí a tehdejší premiér Klaus říká ne, no. Tak jako to, že se Klaus potom za 10 let stane prezidentem, no tak to už jsou historické náhody. Zase na druhou stranu Havel v tom roce 1992 něco vybojoval a nevybojoval úplně málo. Já to nechci teďka zjednodušovat, těch důvodů bylo samozřejmě víc, proč český prezident není vůbec bezmocný, ale je dobré upozornit, že tohle už se tady řešilo za první republiky a dopadlo to tak trochu kompromisem. No, všichni jsme smrtelní, Masaryk taky. Těsně předtím, než umřel, tak nastoupil jeho nástupce Edvard Beneš, který v té tradici v zásadě zkusil pokračovat a víceméně se mu to dařilo. To je, že opravdu ten respekt prezidentovi byl velký, možná až příliš velký, protože byl spojený až s přehnanými očekáváními, co dokáže, co zařídí. No, někdy občas to zařídit prostě nešlo. To je, přišel Mnichov 38, Československo víceméně přišlo o třetinu území a demokratický režim skončil. Beneš prostě nezařídil a to bylo opravdu přehnané očekávání, aby Československo přežilo Mnichov v té dosavadní podobě. Zajímavá věc vlastně, když se díváte na éru komunismu, tak prezident zůstal. Já vím, že to zní banálně, ale ono to vlastně je docela překvapivé, protože ty další komunistické režimy obvykle hlavu státu v té individuální podobě zrušily. Prostě ji nepotřebovali. Proč? Že? Československo je jednou z mála výjimek, přičemž šéfové komunistické strany ne vždy, ale často si řekli, tak jsem nejenom šéf komunistické strany, jsem nejenom generální tajemník, ale bylo by fajn, abych byl i prezidentem. Protože prostě ta funkce má pořád význam, má pořád určitou váhu a v podstatě z hlediska důvěry na to není nahlíženo jako na komunistickou funkci, což samozřejmě má v tom kontextu význam. A je to docela důležité, protože v roce 89 tak máme prezidenta, který pořád požívá respekt. Slovensko. Krásný to stát, který už dneska není součástí Československa, ale z té československé tradice tady možná až překvapivě do určité míry čerpá. Já jsem přešel jednu věc, když Masaryk budoval prezidentský úřad, tak to hodně, a na té fotce je to vidět, vztahoval i tak trošku k monarchistické tradici, prostě takový ten opravdu muž v čele státu, který tady byl předtím král, císař, tak se stal nyní prezidentem. V případě toho Slovenska to samozřejmě funguje taky. Ta tradice je samozřejmě uherská, není rakouská jako v případě českých zemí, ale vlastně Habsburkové jsou tam
tam taky, protože několik století byli i uherskými králi. A vlastně, když se díváte na toho Masaryka, tak on je v tom vnímání tak jako zasutý. Když se Slováci dívají na prezidenta, tak trochu taky. Prostě ten tatíček, otec, je tam taky v nějaké podobě. Můžeme si pod tím představit kde co. Možná i technika nám dá šanci. Už asi nedám. Ale je to prostě tak. A dala šanci. Jedna věc, která je docela důležitá pro tu slovenskou realitu. Máme tady samozřejmě válečný slovenský stát s prezidentem Josefem Tisem. V roce 1993 si ale Slováci tak jako říkali, jo, budeme se hlásit k Tisovi, budeme se hlásit k někomu, kdo spolupracoval s Hitlerem. Jako jo, někteří jo, ale většina tak jako fakt ne. Tohle bychom mohli tak jako nechat. Ono to v té tradici trošičku tak jako maličko rezonuje, ale je to spíš zapomenutá, respektive nepřipomínaná věc, která tam je opravdu spíš okrajově. Takže trošku paradoxně z toho zbývá z hlediska nějaké minulosti dost odkazů na Masaryka, byť se to neobjevuje vždycky, ale prostě občas se to připomíná. Havel. Samozřejmě Havel je z hlediska českých poměrů někdo, kdo je spojený primárně s tím českým prezidentstvím, dneska se to tak vnímá, ale věc, která samozřejmě hraje taky roli ty 3 roky, kdy byl československým prezidentem od konce prosince 1989. Věc poměrně důležitá a není zanedbatelná. Vlastně s ním je spojeno hodně to oživení toho masarykovského étosu, který byl trochu zasutý, jako komunismus tady nějaký vliv měl. On ho vlastně, tak říkajíc, oprášil a vytáhl v novém provedení. Díváte-li se na prezidenta v těch prvních 2 letech, nemluvím už o tom 3., to je z 92. roce, ale opravdu o tom roce 90, 91, tak ten bod, který je opravdu klíčový z hlediska československé politiky, je opravdu hodně prezident. Je to hodně dáno tím, že Havel je neformálním lídrem hlavního hybatele demokratického přechodu Občanského fóra, je tím, kdo vlastně tady v nějakém provedení funguje jako ta osoba, k níž se mnozí obracejí. A je tu samozřejmě ten velký mezinárodní kredit, který si s ním spousta lidí taky automaticky spojí a prostě to funguje. Když se dívám na ten étos, tak je tady samozřejmě velký důraz na morálku, mravnost. To Havel konec konců dělal už v době, kdy byl disidentem. Je tady samozřejmě spousta zábavných takových drobných, já bych to označil, rozporů. A život v pravdě. Takové krásné heslo Havla disidenta, potom vlastně i po roce 89 něco, co tam hodně rezonuje. Představa toho, že vlastně všichni mají říkat to, co odráží jejich přesvědčení. Představa, že opravdu nemáme lhát třeba voličům, nemáme lhát o tom, co máme dělat. Zní to výborně, zní to krásně, možná trošku nudně. Jedna věc, když se díváte na soukromý a Havlův život, tak tolik milenek, co měl on, žádný jiný český prezident neměl. Pochopitelně manželce to nevykládal. Platí to už před rokem 89, ale platí to i po roce 89. Byť po tom roce 89 na ty milenky neměl tolik čas, jak mnozí připomínají. No, takže ty rozpory, co se tady můžou objevovat, jsou takové docela zábavné. Ale to, co nám z Havla vlastně zbylo, je opravdu ta představa té autority, která tady tak jako zhlíží a současně má ten kredit, aby něco dělal. Problém. Vlastně, a já jdu trošku stručně, ale vlastně nedává úplně smysl jít do podrobností. Ve chvíli, kdy se rozpadne Občanské fórum a fakticky převezme tu nástupnickou formaci Občanskou demokratickou stranu, kterou všichni znáte, Václav Klaus, tak vlastně mizí něco, o co se opírá politicky Havlova autorita. Něco podobného je vlastně Veřejnost proti násilí na Slovensku, to také zakládali lidé, kteří měli původně k Havlovi blízko. Nicméně přišel jistý Vladimír Mečiar, založil si své hnutí za demokratické Slovensko a neměl-li se někdo rád, tak to byl Havel s Mečiarem. To opravdu animozita, která tady byla, především z té Mečiarovy strany, byla taková, že
prostě Havel neměl už potom nikdy šanci být znovu zvolen československým prezidentem, protože HZDS vyhrálo na Slovensku v roce 92 volby. Se dostávám k jedné věci. Máme tu samozřejmě Havla, který se nějak snaží brzdit ty československé animozity. Je otázka, jestli tomu původně rozuměl těm animozitám. On bral stejně jako mnoho Čechů Slovensko jako něco, co je krásné na dovolenou, Tatry jsou fajn. Na druhou stranu asi je otázka, jestli mu rozuměl, pak se o to snažil, ale v zásadě ne, že by už bylo pozdě, ono bylo možná pozdě už v roce 89 pro Československo jako takové. Takže on vlastně končil jako československý prezident ve chvíli, kdy se ten stát fakticky rozpadal a on už tomu nemohl zabránit. Havel český, vím, že to zní zvláštně, ale myslím, že tady se to hodí. Havel český, to je jako český prezident. Zábavná historka, když se v lednu vedla debata, jak dlouhé mají být legislativní období zákonodárných těles a legislativní období, nebo legislativní funkční období prezidenta, tak Havel tvrdil, že se chce nejpozději po volbách v roce 92 vrátit k psaní. Takže všechny ty zákonodárné orgány i prezident měli prostě volební období na 2 roky. Stát se rozpadl, samozřejmě hledáme nového prezidenta, kdo je automatický kandidát a má zájem. Václav Havel. Rozpory tu samozřejmě jsou. Přece jenom je potřeba zaštítit nový stát. Lid to žádá. Omlouvám se za drobné vtipky, které tady tak pouštím do veřejného prostoru. Jedna věc, vlastně, když se díváte na Havla v 90. letech, tak nejenom díky ústavě, ale protože prostě ty pravomoci byly malé i v té československé, ale i díky tomu, že tady prostě nemá velkou politickou oporu, tak je ten jeho význam menší. Na druhou stranu ten prezident prostě není zanedbatelný ani s Havlem jako českým prezidentem. Samozřejmě je dobré říct, že ta hlavní linka, která se tu hodně vede, je vztah s tehdejším premiérem Václavem Klausem, který byl jiného naturelu, jiných vizí světa a s Havlem se moc osobně nemuseli. Na druhou stranu při tom zakládání státu jim to docela fungovalo, protože jeden byl hodně racionální a hodně průrazný z hlediska politiky a druhý ten stát tak jako hezky mezinárodně reprezentoval. Takže Klaus Havel byla dobrá dvojice v letech 93, 94, 95 a od roku 96 už to začíná hodně drhnout. Až to dospěje k tomu, že v roce 97 Havel dost přispěje k pádu Klausovy v tu chvíli už druhé vlády. Prostě velký kritik, který tvrdí, že za hlavní transformační chyby může premiér, tak jako asi trochu mohl, ale jako ta kritika nebyla úplně oprávněná. Můžeme se k tomu v debatě dostat, kdybyste chtěli. Věc, která je zajímavá, vlastně díváte-li se na Havlovu důvěryhodnost, tak ona někdy od roku 97 jde v českých poměrech prudce dolů. Co by za to dneska čeští prezidenti dali? Do toho roku 96 měl Havel důvěryhodnost někde kolem 80-90%, jenom pro kontext, dneska má Petr Pavel 50% a není to bráno jako špatné. Od toho roku 97 to ale u Havla klesá, s tím, že v danou chvíli za to samozřejmě můžou ty politické půtky, ale jako vždycky za vším hledej ženu. Kdo pak to je? Dagmar, samozřejmě, Dáša, chcete-li. Druhá manželka prezidenta, z pohledu mnoha mravokárných Čechů, ta mravnost se nám pořád vrací, si ji vzal příliš brzo, rok po smrti své první ženy, to jako by se mělo držet podle názoru. Ta další věc, ona byla hodně razantní, samozřejmě měla i nějakou zábavnou hereckou minulost, doporučuji film Kurva hoší Guten Tag, kdo chce, ať si ho pustí. Nebudu popisovat některé hezké scény, které tam jsou. Potrava pro bulvár, úplně ideální. Jako, máme-li nějakou ženu prezidenta, která opravdu se hodně negativně podepsala na
na jeho image. Samozřejmě ona nechtěla, ona měla tu nejlepší vůli, ale prostě některé věci neovládnete, respektive už nemůžete řešit. Jedna věc toho Havlovo prezidentství v době něčeho, co se nazývá opoziční smlouva, což byla dohoda Klause s Milošem Zemanem o tom, že ODS bude svého oblíbeného sociálního demokrata držet jako premiéra. Zase se omlouvám za drobnou provokaci. To bylo něco, co se Havlovi hodně nelíbilo. Z jeho úhlu pohledu to byla deformace demokracie. Je pravda, že on vůči opoziční smlouvě byl hodně kritický, ale v té době už byl taky hodně nemocný. Takže řada těch jeho rozhodnutí z té doby, byť samozřejmě vůči opoziční smlouvě měly nějaký efekt, tak jsou ovlivněny i tím, že on už politicky byl relativně málo aktivní. Tak, pojďme k tomu druhému. Já ho mám vlastně rád. Já ho mám rád přes všechno, co po opuštění prezidentského úřadu provádí, ale on je opravdu fajn, nejenom jako objekt výzkumu, ale hodnotově mi byl opravdu kdysi hodně blízký. Rozhodně víc než Havel, to už je spíš jenom taková poznámka na okraj. Máme tu vlastně někoho, kdo uvažuje jinak. Máme Havla, který opravdu vedle mravnosti, morálky, představa, že lidská práva jsou nade vše. Tady máme člověka, který vlastně opravdu uvažuje tím ekonomickým, pravda trochu technokratickým způsobem, ale to třeba pro založení ODS a pro to, jak funguje česká politika v 90. letech, je podle mě spíš pozitivní. Já tady nebudu vyjmenovávat všechny možné funkce a nefunkce Václava Klause, jak by řekl on, možná byl opravdu asi vším možným. Včetně samozřejmě toho, že když teďka vypíchnu jenom jeden drobný aspekt, řada lidí mu vyčítá, že rozdělil Československo. No on k tomu přišel už ve chvíli, kdy se ten stát fakticky dostával do situace, kdy Češi a Slováci se nebyli schopni téměř na ničem dohodnout. Takže to hodně pragmaticky, to právě odráží tu racionalitu. Z mého pohledu to nebyla přehnaná racionalita, rozdělil. V tomhle směru byl fakt jako šikovný manažer, můžeme si o tom myslet, pokud jsme nostalgici za Československem, kterých už v mladé generaci teda moc není cokoliv, ale v tomhle směru on úspěšný byl. Problematické momenty vlastně hodně přichází až s onou zmíněnou opoziční smlouvou. Opravdu ta dohoda s Milošem Zemanem po volbách roku 98, že ODS bude nejdřív tolerovat a potom podporovat sociálně demokratickou vládu, je něco, co opravdu se na něm podepsalo z hlediska imidže hodně negativně. V tomhle kontextu je vlastně strašně překvapivé, že se v roce 2003 stal prezidentem. Jsme v situaci, kdy tehdejší vláda, vedená sociální demokracií, byla rozdělená, nedokázala svého vlastního kandidáta či kandidáty nejenom se i prosadit, ale vlastně se na nich dohodnout. Rozdělená byla i sociální demokracie. Výsledek byl, že nakonec z toho překvapivě vzešel čestný předseda ODS Václav Klaus, on už v tu chvíli tu stranu formálně nevedl. Je dobré říct, že to omezení, které tu od začátku bylo viditelné, byl fakt, že to jeho zvolení bylo vlastně i částečně hlasy levice, protože v zásadě prezident byl potřeba, na nikom jiném se vlastně vládní tábor nebyl schopen dohodnout, takže z toho nakonec vzešel oblíbený občanský demokrat. Proč ne, že? To omezení, na které narážím, Klaus musel, aspoň v tom svém prvním volebním období, hodně brát ohled na ty tehdejší vládní strany. Musel brát ohled samozřejmě i na levici. Je ale taky pravda, že občas někdy ten jeho výklad ústavy byl tak jako na hraně. Česká ústava je napsaná stručně, na můj vkus až příliš stručně, takže fakt, že říká, že prezident jmenuje premiéra, si můžete vyložit různě. Stejně tak to je, že do toho můžete vsunout hodně zajímavé reality. Stejně tak fakt, že prezident odvolá ministra, je něco, co
Není vlastně řečeno kdy, že. Takže s tím může třeba docela otálet. Co se tím snažím tady zmínit, jeden krátký příklad, když v roce 2004 padl tehdejší premiér za sociální demokracii Vladimír Špidla, tak Václav Klaus vyložil ústavu tak, že pro jmenování jeho nástupce z řad sociální demokracie potřebuje podpisy. Ústava o ničem takovém nemluví, ale tak jako proč ne, že? Kdo z vás to má podpisy poslanců? No tak vládní poslanci se nakonec dohodli a podepsali. No, proč ne? Já jenom na tom ukazuju, že tady vlastně máme něco, co nám hodně kreativně vykládá českou ústavu a samozřejmě máme prezidenta, ta fotka to poměrně hezky odráží, který se opravdu občas snaží prosadit svoje vlastní představy, respektive posouvat i ty svoje možnosti. Je pravda, že při tom prosazování představ občas neuspěje, to se stává. Třeba když ODS vytvoří vládu se zelenými, taková velmi přirozená koalice, jako ty strany jsou si velmi blízké, že tak se to Václavu Klausovi prostě z nějakých důvodů divných nelíbí, ale nedokáže s tím nic udělat. Takže máme tu situaci, že v roce 2007, to je leden 2007, jmenuje vládu Mirka Topolánka, přestože se mu tam nelíbí zelení a přestože se mu nelíbí, že ta vláda je fakticky menšinová, závisí na několika přeběhlých sociálních demokratech, co ji podporují v parlamentu. Já jsem mluvil o těch ideách a myšlenkách. Václav Havel má velké myšlenky, velké ideje, podobně tady máme jeho nástupce, který se v době svého prezidentství hodně od ekonomiky posouvá některým takovým hodně hodnotovým záležitostem, takže brojí třeba proti homosexualismu, ekologismu, samozřejmě Evropské unii, tu nemá zvláště rád. Prostě snaží se z toho svého prezidentství udělat něco, co má i nějaký hodně politicko-hodnotový rozměr. Můžeme si o tom myslet, co chceme. Máme rádi Evropskou unii, nemáme rádi Evropskou unii, máme rádi registrované partnerství homosexuálů, nemáme to rádi. Já nevím, to nechávám na vás, ale je vidět, že tady opravdu nějaká vize je, byť s ní nemusíme souhlasit. Další věc je, že to potom Pražský hrad se může snadno změnit v takovou pěknou bublinu, ve které se bavíme se stále stejnými lidmi, kteří nám přizvukují. Můžeme dospět až k tomu, jako Václav Klaus a konec konců i Miloš Zeman, že se čím dál víc radikalizujeme, až se dostaneme někam, kde už je to za hranici pochopitelného. Občas to vede i k takovým zábavnostem. Samozřejmě nějakou zábavnost je dobré pustit, to je, že nejsme občas schopní rozeznat kdy je potřeba se omluvit a říct, udělal jsem chybu. Oblíbená kauza českého pera. Nepouštím to tady kvůli tomu, abych zesměšnil pana prezidenta, ale abych ukázal, že vlastně jsme v situaci, kdy už nejsme schopni rozeznat, že prostě některé věci se nejenom, že nedělají, to je jiná kategorie, ale že ve chvíli, kdy něco provedeme, tak je fakt nutné to vysvětlit, omluvit se, to prostě není občas v povaze člověka. No. On to udělal teda, myslím, že až po 3/4 roce, kdy už se tomu bavila, nebo když se tím bavila půlka zeměkoule, což jako fakt potom končíte tak, jak končíte. Prosím nás, ta kauza českého pera je jenom jedna věc, ono se toho dá najít víc. Třeba můžete vyhlásit amnestii, to je taky taková oblíbená kratochvíle, kterou jako prezident můžete udělat. A úplně nedomyslet, že se to může dost obrátit proti vám, protože někteří si řeknou, že amnestujete lidi, kteří vlastně nějakým způsobem s vámi jsou minimálně nepřímo spojení ještě z 90. let, kdy jste byl premiérem. Řada těch lidí je těsně před odsouzením. Není to dobré. Není to dobré. Tady je vidět, že prezident prostě skončil ve věži ze slonoviny a neuvědomil si, že některé jeho akce mají důsledky. Tak, pojďme dál.
No, tohoto pána mám z našich prezidentů nejradši. Jako objekt výzkumu. On je z nich samozřejmě nejzábavnější a současně je z hlediska řady věcí nejproblematičtější. Ale to už je zase trošku ta hodnotová stránka věci, kde tady bych se dovolil trošku vyslovit. Pojďme do minulosti. Samozřejmě jak Havel, tak Klaus, než se stali prezidenty, tak zanechali poměrně silnou politickou stopu a měli poměrně velký význam pro českou politiku, společnost, historii. U Zemana se to dá říct taky. Když se vlastně díváte na Zemana, tak on začíná sice na vysoké škole ekonomické, takže byste řekli, že je ekonom, ale to, čeho se chytil, byla představa, že dokážu určit budoucnost, že dokážu věštit, když to trošku nadsadím, že budu úspěšným prognostikem, řečeno tím hezkým jazykem. Já si o tom, chtěl jsem říct oboru vlastně myslím lecos, ale dejme tomu, že prognostika futurologie nějaký význam má. Věc, která je na tom zajímavá, vlastně Zeman se ukázal i v době, kdy byl trošku na okraji, což byla 70. 80. léta, jako někdo, kdo je docela průrazný, podobně vlastně jako Klaus organizoval různé semináře, které byly tak jako na hraně tehdy povoleného, zakázaného. V 70. 80. letech občas ta hranice nebyla úplně jasná, prostě kritizovat režim otevřeně, to už jste byli opoziční, na nějakém uzavřenějším sezení, kde jste mluvili o tom, jak hrozné je životní prostředí. O to třeba velmi často mluvil Miloš Zeman. Vím, že to dneska působí zvláštně, ale on byl velký kritik ničení životního prostředí v 70. 80. letech. O tom, jak špatně se vyvíjí centrálně plánovaná ekonomika. To vlastně bylo i témata, se kterými on pracoval a samozřejmě na to potom doplatil zájmem státní bezpečnosti. To též postihlo vlastně i Klause. U toho Zemana to bylo spojeno skutečně s relativně silnějšími existenčními postihy, s tím, že on si, jak já říkám, nedal pokoj a těsně před rokem 89 se v podstatě mění z téhle tak jako nejasné pozice, jestli to je, či není opozice, v někoho, kdo už opravdu opozičník je. Mám tu krásný citát, on byl skutečně rétoricky, vždycky zábavný. Na jednom semináři, který tehdy organizoval, varoval před situací, kdy budeme jako stádo tupého dobytka oddaně tleskat jediné souvislé větě generálního tajemníka. Generálního tajemníka komunistické strany Československa. Onen tajemník, Milouš Jakeš, je pilot amatér, který manipuluje s budíky, se kterými nemá a my se ve volném pádu řítíme k zemi. Skutečně člověk, který má dar slova, jako v tomhle směru byl Miloš Zeman opravdu vždycky schopnější do svého pokročilejšího věku než Havel a Klaus. A v podstatě někdo, kdo je schopný tohle všechno i prodávat potom veřejně, přeskočí některé věci, které jsou důležité, ale vlastně nemusí být zase tak zásadní z hlediska toho, abyste je věděli. Jde spíš o to, že tady máme skvělého rétora, který si na tom těsně před listopadem a po listopadu vybuduje svoji kariéru. Tady je použit výraz showman československého parlamentu. On opravdu showman byl. Vlastně, když se díváte na to, jak on mluví v té době, tak jako lepšího řečníka tam v tu dobu nenajdete. Samozřejmě to prokládá různými jízlivostmi, různými bonmoty. Jako to by nebyl Miloš Zeman. Jedna věc je tehdy ale zajímavá. Vlastně, když se na ní díváte tehdy názorově, ideově, tak on rozhodně není žádný radikální levičák, nacionalista. Naopak byste ho označili za člověka, který má tehdy blízko k sociálnímu liberalismu. Možná překvapivé, ale je to tak. Proč se stanu jiným? To je dobrá otázka, která by tady mohla zaznít. Proč se stanu jiným? Proč se stanu levičákem? Proč se stanu nacionalistou? Proč se stanu někým, kdo operuje s úplně něčím jiným? Protože našel silnou bublinu, kterou měl jako přesvědčit a říct jí, že on je ten lídr, který dokáže tu skupinu lidí jako víst.
Možná, já bych nepoužil asi úplně slovo bublina. Vy potřebujete být opravdu úspěšní v nějakém širším prostoru. A on ten prostor našel v tehdejší opozici vůči Klausovi, vůči ODS, vůči vlastně tomu, co tehdy bylo, řekněme, to nejviditelnější, to jest našeho ho vlastně v tom, že v danou chvíli budu proti. Budu konfrontační, budu radikální a tímhle budu zajímavý. A tímhle způsobem udělal ve veřejném prostoru vlastně kariéru, stal se předsedou sociální demokracie a vytáhl tu stranu nahoru. Samozřejmě můžeme se bavit, že to je posun. Je to pragmatismus, možná hyperpragmatismus, ale on v tom byl úspěšný. Zase je na vás, jak si to přeberete, tady to fakt je dobré brát takto. Jedna věc, vlastně když se díváte na Zemana, tak tady máme ty 4 roky jeho vládnutí v letech 98 až 2002. Můžeme si o tom myslet lecos, včetně toho, že někteří lidé z jeho okolí měli vztahy s mafií, ale z hlediska toho, co se tehdy odehrálo, tak je dobré říct, že za jeho vlády, neříkám díky jeho vládě, to je zase otázka, Česko ekonomicky šlo nahoru, skončila recese a ono se to samozřejmě do vnímání promítá. V roce 2003 díky odporu části vlastní strany nebyl zvolen prezidentem, 10 let pobýval v ústraní. V roce 2013 v té prezidentské volbě uspěje, ale uspěje v situaci, která už je jiná oproti těm jeho předchůdcům, protože poprvé volíme prezidenta přímo. Miloš Zeman to vyložil jako možnost, že má silnější mandát, větší prostor pro to, aby uplatňoval své představy. Já jsem tady použil slovo deformátor. Podle mě on je opravdu někým, kdo hodně vykročí z toho, co nastavili jeho předchůdci, kteří už i tak, jako ten prostor pro prezidenta, mnohdy dost rozšíří. On šel dál. Vlastně v létě roku 2013 tady máme instalaci vlastní prezidentské vlády bez nějaké dohody s parlamentními stranami. Potom, když jdete dál v čase, tak tu skutečně máme prezidenta, který v určitých okamžicích je schopen v zásadě kontrolovat českou politiku. Narážím třeba na situaci v první polovině roku 2018, kdy on neustále opakoval, že parlamentní volby vyhrál Andrej Babiš, takže musí být premiérem a to, že se to ostatním nelíbí, vyhrál volby. Já jsem prezident. Já to určuju. Měli jsme půl roku vlády bez důvěry poslanecké sněmovny. Vlastně, když se díváte na tohle, tak tady vidíte skutečně deformátora. To spojenectví s Andrejem Babišem pochopitelně bylo oboustranně výhodné. Pro Zemanovo znovu zvolení v roce 2018 by to bez Babiše těžko šlo. Jedna věc, tady už je tak trošku v neúplně dobré fyzické kondici. Samozřejmě ani Havel nežil nikdy úplně zdravě. Nicméně u Zemana se to potom dostalo v průběhu toho druhého mandátu až do situace, kdy tu máme skutečně prezidenta, který téměř umírá, prezidenta, který v určitých momentech není schopen vykonávat svou funkci. Samozřejmě se to může propojit s neúplně šťastnou konstelací koronakrize, kdy všichni čekají, že prezident bude ta záštita a on relaxuje v Lánech a má víceméně 24hodinovou zdravotní péči, aby vůbec přežil. To je blbá situace. Vlastně, když se díváte na Zemana, tak zatím je to prezident, který vlastně skutečně v té funkci dožíval, což jako není úplně šťastné. No, možná drobnost jako kontrasty. Tady jsou fakt zajímavé kontrasty. Díváte-li se na Zemana, tak najdete opravdu ten kontrast člověka, který, bych řekl, má skoro progresivní názory na začátku 90. let. Progresivní v tom, že nevěří lidu, který z jeho úhlu pohledu může být až příliš nebezpečný. Samozřejmě prokládá to takovým jako zábavným slovníkem, to je třetina obyvatel této země je slabá duchem, další jsou debilní, dementní, alkoholici, nebudeme mluvit o něm samém, to nechme teďka stranou. Tohle je skutečně intelektuální liberál. Střih, projdeme do roku 2013.
Ta debata v roce 90-91 byla, jestli zavést referendum. Samozřejmě Zeman nechtěl. V roce 2013 je to jeden ze základních momentů, se kterými operuje. Chceme zavést referendum a nejlépe hlasovat o všem, třeba o vystoupení z NATO. Jako ta Evropská unie by taky stála za zvážení. No. Tak. Slovensko. Kolik mám času? Kolik potřebujete? Dobře, to je dobrá odpověď. Já jsem mluvil o tradici. Je to možná zvláštní, ale možná by se slovenská prezidentská tradice vyvíjela jinak. Kdyby je krásná věc, kdyby tady nebyl moment na dálnici D1 z Prahy do Bratislavy v listopadu 1992, kde jeden přirozený kandidát, on chtěl být prezidentem už v roce 89, havaroval. Kdo to byl? Přesně tak. To by to spadu nemohla vzniknout ta slavná písnička, že u Humpolce v příkryví kopci často bourají politici. Můžeme se na to dívat různě. To už je čistě na vašem zvážení. Proč to zmiňuju? Na tom konci roku 92 tady byl jediný přirozený kandidát, který prostě za sebou měl opravdu tu auru otce pražského jara. Já to nechci teďka rozporovat, myslím si o tom svoje, ale to není teďka podstatné. Prostě to byl někdo, kdo opravdu byl brán jako přirozený kandidát, nebýt havárie. No, hledáme slovenského prezidenta, není to jako hledáme superstar. Nejdřív se prezidentem měl stát jistý Roman Kováč, to už je dneska taky zapomenuté. To je, že Slováci, respektive slovenský parlament volil nového prezidenta. Volba byla tajná, Roman Kováč, já vím, že to vypadá stejně jako Michal Kováč, ale byla to jiná osoba, nedostal dost hlasů. Byl to kandidát Hnutí za demokratické Slovensko, které bylo největší, ale samozřejmě pro to zvolení tady bylo větší kvórum, volba je tajná, těžko říct, kdo ho nevolil. Druhý kandidát, Michal Kováč, obešel všechny, se všemi se domluvil, udělal průzkum, kdo je proti a zkusil ho přesvědčit. Samozřejmě si zajistil tu klíčovou podporu, to je podporu vlastní strany Vladimíra Mečiara. S tím, že když se díváte na tu volbu začátkem roku 93, tak ono to vypadá skoro idylicky. Je tu Michal Kováč, který děkuje šéfovi HZDS, premiérovi Vladimíru Mečiarovi za podporu. Jsou krásná slova, co u toho zaznějí. Vypadá to jako velmi přátelský vztah. A když se díváte, tak se z toho velmi rychle, v podstatě v průběhu měsíců, stává něco, co je mnohem vyostřenější, protože prostě z pohledu Michala Kováče dělá Vladimír Mečiar věci, které jsou pro demokracii špatně. Vypíchl jsem si tu jenom jednu drobnost, jmenování Ivana Lexu šéfem SIS, co ta krásná zkratka znamená. Takže zpravodajská služba. Mečiar to tehdy glosoval slovy, že až ho nebude potřebovat míněno Lexu, tak ho kopne do prdele. Omlouvám se za přímou citaci. Ale teďka, že ho potřebuje. A jako Kováč samozřejmě věděl, že onen nominant je schopný a všeho schopný. Pak se podílí Ivan Lexa na únosu, byť nepřímo, jeho vlastního syna. On to věděl už předtím. No, tak Slovensko je malé, všichni vědí tak trochu všecko, že jo. No, takže ho nejmenoval a vlastně máme tu něco, co z hlediska vztahu se stává čím dál víc vyostřené. Ve slovenské politice se do dneška připomíná březen roku 1994, kdy Michal Kováč vystoupí s projevem v parlamentu a podaří se mu něco, co se nikdy nepodařilo Havlovi, Klausovi nebo Zemanovi, to jest vyvolat hlasování o nedůvěře vládě a to, že ta vláda padne.
Ta Mečiarova vláda v tu chvíli už byla menšinová, HZDS se rozpadlo, není zas tak podstatné, ale vlastně je tady něco, co potom už ten dost vyostřený vztah mění opravdu v konfrontaci. Mečiar se potom vrací na podzim 94 do premiérského křesla a to, co tady vlastně máte potom ty následující roky, je skutečně konfrontace, kterou česká politika nikdy v takovéhle podobě nezažila. Unášet syna prezidenta je skutečně něco, co by se asi nemělo dělat. To už opravdu připomíná banánovou republiku, no tak, nebo to Mečiarovo Slovensko 90. let. Já nepůjdu do detailu, ale vlastně ta konfrontace, to je něco zvláštního, asi nějaká zvláštní karma. A je to trošičku jako siska. Ta konfrontace je skutečně něco, co překračuje hranice nějakého běžného civilizovaného soužití prezidenta a premiéra. Fakt to není o tom, že bychom jenom kritizovali, ale je to o tom, že v podstatě děláte věci, které jsou v rozporu se zákonem. Pro slovenské poměry je důležité, že tu máme i hodně často třeba veta, prezidentská veta zákonu. Já vím, že to působí banálně, ale ten počet 32 není nějak nízký. Jako když se třeba podíváte na Petra Pavla, tak on nám za 2 roky zvládl vetovat 2 zákony. Není to trochu málo v tomhle kontrastu? Jako on je samozřejmě vládě relativně blízký, ale na té cifře, a fakt, když se díváte i na ty české prezidenty, tak oni v těch vrcholných okamžicích jako byli někdy hodně agilní z hlediska vet, ale ten počet fakt je vysoký. No. Jedna věc, vlastně když se díváte na tuhle situaci a potom na neschopnost zvolit v parlamentu nového prezidenta v roce 98, to už končí volební období Michala Kováče, tak jste v situaci, kdy vlastně hledáte nějakou cestu ven. A přímá volba prezidenta, v českých poměrech to známe, to vypadá strašně atraktivně pro voliče. Slováci, respektive slovenská opozice, to zjistili už dřív, takže si z toho udělali jeden ze svých hlavních vývěsních štítů a zavedli přímou volbu prezidenta. Je dobré říct, a to je jako drobný paradox, že díváte-li se na tu konfrontaci 90. let, tak tady je prezident volený v parlamentu a docela agilní prezident. Potom někteří jeho nástupci, přestože je volí lid a měli by se chovat teda jako Zeman, to je opravdu hodně agilně, tak jsou vlastně pasivnější. Což je docela zajímavé, že ta přímá volba sama o sobě ještě nemusí znamenat to, že tady máme nutně silně aktivistického prezidenta. No, samozřejmě je dobré postoupit k někomu, koho jeden slovenský ústavník, právník a také kandidát na prezidenta, byť neúspěšný, označil za inženýra Duracella. Králíček nebo zajíček Duracell, je to taková ta hezká pohyblivá věc. Nástupce Michala Kováče, Rudolf Schuster, skutečně je takový až hyperaktivní z hlediska cest, z hlediska psaní, v zásadě z hlediska politiky, je to takový hodně emocionální člověk. Samozřejmě, když jdete do minulosti, tak můžete vytahovat nějaké další nálepky, on byl z německé menšiny, respektive z těch posledních Němců, co na Slovensku přežili po odsunu. Jako jo, dá se spojit s tím, on to občas z hlediska menšin vytahoval, ale ne moc. Stejně tak se dá vytahovat, že před rokem 89 to byl docela vysoce postavený komunista, šéf krajského výboru KSS v Košicích. Jako jo. Pak to byl dokonce chvilku šéf Slovenské národní rady, ale to už se teda psal rok 89. Samozřejmě velký Košičán. Přebudoval v 90. letech Košice a neuvěřitelně je zadlužil. To je zase to jako další věc. No tak budujeme, ne? Ta pěší zóna tam je moc pěkná, no. No, když se díváte na Rudolfa Schustera, tak on byl šikovný z hlediska toho, jak se dostat do prezidentského úřadu, přestože to byl bývalý komunista, tak antikomunistické křesťansko-demokratické hnutí, stejně jako další pravicové strany, ho podporovali v roce 99 při prezidentské volbě, protože to byla dohoda, která tu byla uzavřena s cílem odstavit Vladimíra Mečiara od moci, takže
antikomunisté volili svého oblíbeného bývalého komunistu. Proč ne? Slovenská politika má zábavné paradoxy. S tím, že v danou chvíli mu hodně pomohlo v těch daných volbách i to, že měl svoji vlastní stranu, strana občanského porozumění, ta se tak jako chvilku tvářila, že je někde mezi těmi dvěmi mocenskými bloky, Mečiarovským, antimečiarovským, pak se přidala ještě před těmi volbami 98 fakticky k tomu antimečiarovskému. Jedna věc, porazil sice v roce 99 Vladimíra Mečiara, který byl tehdy brán jako velké zlo, ale vlastně z hlediska soužití s tou antimečiarovskou koalicí to úplně tak říkajíc nebylo. Tady dole svítí Mikuláš Dzurinda, což byl tehdejší premiér a vlastně i lídr největší politické strany v té vládní koalici. Ty vzájemné vztahy se hodně rychle zhoršily. Někdy to stálo na dost osobní rovině. Schuster byl občas takový až příliš citlivý a občas si myslel, že to se prezidentům stává, že v danou chvíli se kolem nich točí svět, takže tady byly takové jako zábavnosti typu toho, že když onemocněl, tak údajně, když bojoval v letadle o život, to se někam zrovna přesouval, tak jediná starost zástupce vlády, která tady byla, vytáhnout z doktora údajně potvrzení, že není schopen zastávat funkci, aby vláda mohla najít někoho jiného. No, tak to jsem, jako, už je trošku jistý, ho mám, ale to nechme stranou. No. Ta polostudená válka, fakt se to nikdy nedostalo už na tu úroveň, co jsem tu popisoval mezi Kováčem a Mečiarem. Tady vlastně trvala až do konce toho Schusterova prezidentství. Jedna věc, která je v těch slovenských poměrech zajímavá, já jsem ji úplně na úvod zmínil. Jste vlastně v situaci, kdy se vám nedaří v průběhu toho volebního období si udržovat dostatečné politické zázemí. Tohle se stalo už Kováčovi, stalo se to Schusterovi, kterému se rozložila vlastní strana. A ve volbách v roce 2004 vlastně nepostoupil ani do druhého kola, dostal nějakých 7% hlasů. Je pravda, že voliče už štval docela, to se taky stává. No. Na druhou stranu je dobré ho vnímat pozitivně vlastně z mého úhlu pohledu, podobně jako Michal Kováč je někým, kdo se hodně zasloužil o tom, že na Slovensku nejenom přežila demokracie, ale v jeho případě, to je Schusterově případě, je to i někdo, kdo se hodně zasloužil o slovenskou integraci do západních struktur. No, čím začít? Možná jedním videem. Pardon. A nedá se to. Musí být všichni maximálně proti. Nádorou. No tak jo, Organizácia spojených nádorů asi to něco dává. No. Náhoda. Náhoda je... Ježišmarja. Náhoda je v životě strašně důležitá. Tenhle pán vlastně byl nejbližší, nebo jeden z nejbližších Vladimíra Mečiara v 90. letech. V určitou chvíli nesl odpovědnost za některé velké deformace slovenské demokracie. Jako třeba, když byl předseda parlamentu, tak tvrdil, že dopis od jednoho poslance, který dostal, je přece dopis toho poslance a to, že se ten poslanec vzdává mandátu, jak se v tom dopise píše, je jistě pravda. Byť ten poslanec to samozřejmě popírá, no tak jako papír snese všechno, že? No tak tohle je
Ivan Gašparovič, který se v určitou chvíli rozešel, respektive Mečiar se rozešel s ním, abych byl přesný, založil si svoji vlastní stranu, její název není zas tak podstatný. A jak jsem řekl, je to trochu někdo, kdo prostě vydělává na štěstí. Konají se volby v roce 2004, je příliš mnoho protimečiarovských kandidátů, opravdu je jich hodně. Včetně toho, který těsně nepostoupí do druhého kola, to byl tehdy ministr zahraničí Eduard Kukan. Samozřejmě postoupil Vladimír Mečiar, ten měl své babky demokratky, ty za ním stály. No a kdo měl štěstí? Ivan Gašparovič, který o pár tisíc hlasů přeskočil Eduarda Kukana a ocitl se v druhém kole prezidentských voleb. Ten výsledek nebyl nějak skvělý v tom prvním kole, ale je to mini Mečiar, tak jako dáme si rukavice, zacpeme si nos, půjdeme k urně a hodíme mu to tam bez ohledu na to, co si o něm myslíme. Mečiar by byl horší. Čím se vlastně zapsal do slovenské historie? Já nad tím tak jako jsem uvažoval, miloval sport, jako byla-li nějaká pěkná událost, tak tam přišel a samozřejmě reprezentoval politickou scénu, byl hodně žoviální, taky jako takový příjemný strýc, dalo se s ním docela dobře pokecat, údajně, já jsem s ním nemluvil. Současně to byl někdo, kdo maximálně vyhovoval premiérovi Robertu Ficovi. Je dobré poznamenat, že ta Dzurindova vláda v roce 2006 skončila a pak následují s krátkými přetržkami dvě vlády Roberta Fica a vlastně Robert Fico byl někdo, kdo skutečně našel v Ivanu Gašparovičovi takovou tu spřízněnou duši, která mu všechno odkýve, všechno podpoří, za vládu se vždycky postaví, v podstatě takový ideální prezident. Kdo z vás to má, že? Řečeno jinak. Možná drobná aktualizace. Samozřejmě, když se dívám na to současné slovenské prezidentství, na Petera Pellegriniho, tak je to vlastně velmi podobné, opět s Robertem Ficem v hlavní roli. Byť samozřejmě Peter Pellegrini působí jako někdo, kdo mluví lépe než Gašparovič, vypadá lépe než Gašparovič, do jeho homosexuální orientaci já nepůjdu, pochopitelně. Ale je to v zásadě takový hezký reprezentativní prezident, který opravdu všecko odkývá vládě Roberta Fica. Proč ne? Je to taky model. Tak. Vlastně hledal jsem něco, co bych vyjádřil pro toho dalšího slovenského prezidenta, tak jsem vlastně nenašel nic lepšího, a je to možná vůči tomu dotyčnému prezidentovi kruté, než ten, kdo porazil Roberta Fica. Nejsem v tom originální, udělalo to víc lidí přede mnou. Andrej Kiska je opravdu někdo, kdo neměl žádnou velkou politickou minulost, v zásadě podnikal předtím, než se stal prezidentem a řekl si, že Slovensko je na tom s Ficem špatně, takže je dobré to změnit, tak se rozhodl kandidovat a uspěl. Jako ve chvíli, kdy máte slabě ukotvené strany ve společnosti, dneska samozřejmě s určitou výjimkou Směru, tak ty možnosti tu jsou. Samozřejmě máme tu prezidenta, který si prošel ve volební kampani skutečně něčím, co já bych asi nikdy absolvovat nechtěl, protože jeho protikandidátem byl v tu chvíli Robert Fico, který si říkal, že už toho má jako premiér dost a bylo by fajn najít nějakou lepší funkci, to je prezidentskou funkci. To je taková příjemnější. Nemusíte se tolik angažovat, furt se s někým hádat, třeba s koaličníma partnerama. To Slovensko dneska zná hodně dlouho a intenzivně. No samozřejmě máme tady problém. Robert Fico už tehdy hodně dělil Slovensko, takže pro značnou část svých nevoličů přijatelný nebyl. Výsledek té kampaně byl, že sice vyhrál Kiska, ale skutečně to hodně poznamenala ta negativita. Ona je vždycky v kampaních, tady to bylo hodně spojeno s výrazy jako užerník, pro ty z vás, kteří neznají slovenštinu, jakože všichni určitě znáte, lichvář. Vlastně je to někdo, kdo zbohatl, míněno Kiska, nepěkným způsobem, taky to měl být scientolog,
samozřejmě Robert Fico jako starý komunista určitě ví, jaká je náboženská příslušnost všech, kteří se nacházejí na Slovensku. No, vlastně, když se díváte na to prezidentství, tak je to konfrontace s Ficem, která ovšem nikdy nedojde zase tak daleko jako konfrontace Michala Kováče s Mečiarem. Ten starý refrén tam ale je vidět. Prostě zájem finančního úřadu o financování kampaně Andreje Kisky byl skutečně hodně přehnaný a šel do věcí, do kterých opravdu by se zjevně běžně nešlo. Stejně tak dělat podrazy typu toho, že půjčím prezidentovi několikrát vojenské letadlo, aby si mohl létat domů do Popradu a potom to chtít po něm zaplatit. To jsou fakt věci, které se normálně v politice nedělají. Jako ministr obrany původně tvrdil, že vojenské letadlo musí létat. No tak létá. No. Tak to ale chceme potom prezidentovi, aby to zaplatil ze svých soukromých prostředků. To jsou jako fakt fauly. To se nedělá. Samozřejmě, když se díváte, a to je zajímavé politicky, Robert Fico byl a je hodně silně proruský, jako v tom slovenském prostředí těch lidí, kteří na tohle slyší, je a bylo hodně. To, s čím se to potkávalo, byl právě Kiska, který byl hodně prozápadní, vlastně v danou chvíli už v téhle době, to je po anexi Krymu a při válce na Donbase, to bylo hodně vidět z hlediska drhnutí slovenské zahraniční politiky. Tady to zná i česká, takže to není nic výjimečného, tady se to jenom hodně řekněme, odhalilo. Je zajímavé, že třeba Schuster, přestože to byl bývalý komunista, spíš inklinující k levici, byl v tomhle vůči slovenské zahraniční prozápadní orientaci opravdu hodně loajální. Máte tady samozřejmě momenty pro Roberta Fica nepříjemné, když dojde k vraždě novináře a jeho snoubenky a Slovensko se dostane do varu, protože je to spojováno nebudu popisovat okolnosti s panem premiérem. No a vlastně ta Ficova vláda padne a v danou chvíli je to prezident, kdo hodně komplikuje tu vlastně rekonstrukci či novou vládu, která tady má vzniknout, protože má prostě nějaké představy. A je to vlastně relativně poprvé ve slovenské politice, kdy se prezident skutečně zkusil vměšovat a úspěšně do toho, kdo má obsazovat jaký post. To jest vetoval kandidáta. Česká politika to zná hodně za Zemana, v nějaké formě se to trochu projevilo i za jeho předchůdců, ale tam to nebylo moc silné. Slovenská politika to poprvé zažila v roce 2018. A zase jedna věc, z mého úhlu pohledu to začíná být zase trošku tradice, byť to neplatí pro všechny ty prezidenty. To jest v určitou chvíli dojdu k závěru, že už mě to nebaví a rozhodnu se, že ne. Že nebudu pokračovat a chce to nějakého mladšího sekáče či sekačku? Ne, sekačka ne, asi ne, no. Zuzana Čaputová. A zase, jako je to zajímavé, vlastně máte tu člověka, který nemá žádnou velkou politickou minulost ve srovnání s tou českou trojkou, o které jsem tady mluvil. Samozřejmě v době, kdy je zvolena prezidentkou, je to někdo, kdo je formálně místopředsedkyně jedné politické strany, dneska shodou okolností na Slovensku v průzkumech největší progresivního Slovenska. Problém je, že vlastně jednak ta strana tehdy byla nová, ona byla v politice víceméně taky nová, ale hlavně ta strana potom neuspěla ve volbách 2020, vůbec se nedostala do parlamentu, což zase hodně vypovídá o tom, jak rychle se může měnit podpora stran na Slovensku. Prostě uděláte jedno pěkné virální video a najednou jste king. Někdo udělá pěkné virální video na vás a jdete zase prudce dolů. No tak to tak prostě je. No. Máme hodně personalizovaného našeho východního souseda z hlediska politiky. Ona měla i trochu štěstí, protože tehdy Směr, který počítal původně s jiným protikandidátem v druhém kole, tak vsadil na místopředsedu Evropské komise. Směr a Evropská komise zní trošku zvláštní, ale on to byl skutečně a do dneška je místopředseda vlastně Evropské komise Maroš Šefčovič. S tím, že vlastně, když se profilově na tyhle dva díváte, to je na Čaputovou, taková liberální, proevropská a na Šefčoviče, který je místopředseda Evropské komise. Jaký je tady rozdíl? Vyberte si, pokud jste volič Směru. No tak jako jo, budu to hodit Šefčovičovi, ale pro spoustu těch
řekněme, radikálních proruských voličů tohle nebyl člověk, který by byl úplně ideální. Takže, jak říkám, ona měla i v té době hodně štěstí na to, kdo byl její hlavní protikandidát. Ta věc, která je tady důležitá, po těch volbách roku 2020 tady máme prezidentku, která je téměř neustále v nějaké krizi. Nejdřív covidové, v rámci toho vládní, pak další vládní, další, neustále nějaká krize. Vlastně máme tu někoho, kdo možná byl až příliš konfrontovaný se zkušeností, která předtím jako ne, že by nebyla, občas se nevyskytla, ale vlastně to její prezidentství se hodně opravdu propojilo s tím, že je to neustále nějaká krize, konče třeba rusko-ukrajinskou válkou a konče tím, že se nám tu ta vláda, která vznikne po volbách 2020, neustále znovu a znovu rozpadá. Ona to nakonec vyřešila tím, že tady poprvé ve slovenských dějinách si zřídila svoji vlastní prezidentskou vládu, protože jí to v určitý moment už přestalo bavit. Což tehdy šlo, prostě rozval slovenské, části slovenské pravice byl prostě takový, je otázka, jestli je to jenom pravice, že prostě ta prezidentská vláda šla nainstalovat. Ale současně na tom bylo vidět, že jí to opravdu už nebavilo, takže neobhajovala. No. Samozřejmě to neobhajování si můžeme trošičku i vysvětlit, aby to bylo plastičtější na nějakém hezkém videu. Štátna moc mi zakázala povedať to nahlas. Nemôžem povedať pravdu o prezidentke Čaputovej. Poprosím vás, povedzte to za mňa. Je to americká? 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 A čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší hotom, tým je to väčšia celebrita. Musím na dole prezidentku. Podívajte na tieto podujatia, lebo vás sa boja ako čerti kríža. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová? Nemohla, lebo by ste mi najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, to Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako vyjde pravda o fašizme na Ukrajine. Ako vyjde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase. Zabíjali sa tam Rusi. Až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. Robert Fico! Robert Fico! Potom to už jiná možnost je. Já bych taky prezidentku, pravda nejsem žena, v téhle situaci nedělal. Pojďme do závěru. Tak, vlastně já už jsem tady některé věci tak jako lehce zkoušel i rekapitulovat. Vlastně máte tu nějakou magii prezidentství, která v československých poměrech vznikla, v českých poměrech pokračuje. A je to v zásadě něco, co se potom hodně propojí s tím, že ti tři pánové, Havel, Klaus a Zeman, byli i hodně předtím, než se stali prezidenty, agilní, aktivní a relativně dost toho vykonali. Můžeme na ně nahlížet různě, já jsem to tak jako lehce ukazoval, ale v zásadě dají se brát jako někdo, kdo ty české dějiny docela výrazně ovlivnil. V těch slovenských poměrech je to hodně složité. Je to hodně složité nejenom díky těm v podstatě kaleidoskopickým prezidentstvím a tomu, že to obvykle bylo to jedno prezidentství, ne dvě, ale i díky tomu, že tam opravdu často nějaká větší zkušenost chyběla. Někdy se možná ten prezident stal prezidentem skutečně díky náhodě, vys Ivan Gašparovič, to je fakt jako náhoda. No. Stane se. 10 let se to dá vydržet. Teď jsem Slovák, takže mi to zase nevadí. No. Jedna věc a vlastně všichni ti tři prezidenti, o kterých jsem tady v Česku mluvil, tak si dokázali
vytvořit nějaké zázemí. Ono se občas rozkládalo, ale v zásadě jako bylo vidět, že dokázali se o něco opírat. Končilo to obvykle ke konci jejich funkčního období, ale fakt těch 10 let tam vydrželi a to zázemí tam nějak jako sehrálo svou roli právě díky tomu, že měli i ten větší vliv. V těch slovenských poměrech to někdy neplatí. Fakt jako to zázemí se tady buď rozložilo už během toho prvního funkčního období, anebo ho vlastně vůbec neměli. Jako Zuzana Čaputová, byť progresivní Slovensko možná vyhraje nějaké příští volby, tak měla trošku smůlu v tom, že prostě neměla ani svoji vlastní stranu v parlamentu v době, kdy byla prezidentkou. Děkuji za pozornost. Tak, jsou dotazy? Povídejte. Děkujeme za výbornou přednášku, budeme mít prostor na pár dotazů. Já jenom zase vezmu ten klopový mikrofon, tak si prosím počkej. Dobře. A já se omlouvám, já jsem takový jako příliš vyprávějící. Je možná drobná vada, mohl bych tady mluvit hodně o ústavních věcech, to by bylo možná zábavnější. Já bych měl vlastně 2 otázky, týkají se toho slajdu, kde byla paní Havlová, kde jste vlastně i nás vybízel k diskuzi. Ten první dotaz je, že jestli víte, jaký je rozdíl mezi Billem Clintonem a Václavem Havlem. Že Václav Havel bych si ji vzal, ale mám otázku vlastně k tomu Rudolfovému projevu, ale Já jsem pochopil, pokračujte. měl bych otázku k tomu Rudolfinskému projevu. On byl vlastně už po měnové krizi, která vlastně asi nahála Havlovi vítr do plachet. Nakolik jsme byli fakt posedlí makroekonomickými ukazateli, jak abych citoval Václava Havla, a nakolik Václav Havel nepochopil fungování volného trhu a svobodné společnosti, abych zase citoval Václava Klause. Můžu to vzít trošku obecně a nevztahovat to jenom k té měnové krizi. Jedna věc, tam se opravdu setkávaly 2 věci. Ta první, ten osobní vztah těch 2 lidí, které byly, ty osobnosti byly nastaveny prostě každá jinak. A ono by to drhlo, ale asi by to nebylo fatální, respektive nevedlo by to k takové konfrontaci, přece jenom politici dokážou spolu nějakým způsobem mluvit. Ten problém, se kterým se to potkalo, že vlastně po roce 96 ta vize toho, že bude nějaký český ekonomický tygr, že bude prostě něco, co zajistí rychlý růst životní úrovně, že tady v zásadě bude fungující tržní ekonomika, se ukázalo do značné míry, řeknu to kulantně, jako přehnaná představa a jako něco, co vlastně nemá dobrou oporu v realitě. To je, že ty ekonomické problémy, které se tady tehdy objevily, byly do určité míry a důsledkem těch předchozích transformačních kroků a do určité míry samozřejmě i důsledkem toho, že máte nějaký tržní mechanismus, na to jste možná narážel, že občas je růst a občas je recese. No a samozřejmě já si myslím, že i kdyby byl v prezidentské funkci někdo jiný, že by asi byl kritický podobně jako Havel. Je otázka prostě jak moc a jestli by si v tom rudolfinském projevu, a to já už považuji skutečně za tu osobní stránku věci, kdy se to až příliš projevilo. Havel rozhodl, že v podstatě z toho udělá tribunu, kde ukřižuje v tu chvíli už padlého premiéra. To je podle mě něco, co se nemá dělat. Jako prostě potřebujete s tím člověkem potom dál fungovat v politice, protože nebylo jasné, jestli Klaus skončí a on neskončil v politice. A tady to podle mě byla opravdu velká Havlova chyba. Jiná věc je, že prostě jako spousta věcí se dá kritizovat, stejně jako třeba na současné situaci ekonomické. Prostě můžete to přehnat, což Havel podle mě přehnal, ale vycházelo to z nějakého reálného základu, který tehdy existoval. Ještě jedna věc, a ta je docela důležitá. Já jsem ji tady vlastně neřekl. On tehdy neměl nikdo zkušenost
s řešením vládních krizí. To byla fakt jako první vládní krize v Česku v roce 1997. A ta další věc, všichni měli strašně malou zkušenost s tržní ekonomikou. To byla vlastně první recese po nějakým transformačním poklesu na začátku 90. let, která do českých poměrů tehdy přicházela. Takže vlastně je dobré říct, že ti aktéři tehdy měli relativně omezenou znalost, jak v takových situacích reagovat. A z toho se potom spousta věcí odvinula. Takže já na to nahlížím trošičku opatrně, že to fakt Havel přehnal, ale současně jako jsou nějaký objektivní důvody, na který se dá ukázat, ve kterých samozřejmě se mohl o něco opřít. No. Tak. Já se omlouvám, jenom z časových důvodů dáme prostor už jenom na jeden dotaz. Ty jo. Tak dobře, tak na dva, ať vás nesklameme. Ne, mně stačí ten jeden. Ďakujem pekne za prezentáciu aj za túto prednášku, bolo to veľmi skvelé a naučné. Ja by som sa rád trošku opýtal na Václava Klausa. V dnešnej dobe môžeme vidieť, že je podporovateľ takýchto krajne pravicových a extremistických strán. Za zmienku stojí AfD, v minulosti podporil SPD alebo dnes Filipa Turka. Pritom kontrast s jeho minulosťou otec ODS, môžeme ho nazvať veľký pravicový reformátor, ktorý vtedy v tej dobe na Slovensku nebol, že čo vlastne prispelo k jeho takej radikálnej zmene, lebo vieme, že v súčasnosti už je tzv. Postfaktická doba, ale v tej dobe to ešte až také nebolo, že čo bol tým jeho spúšťačom tej zmeny, lebo ste tam aj hovorili o tom, že začal byť veľký hejter homosexuality, ekológie a podobných takýchto možno menej populárnych tém. Ďakujem. Jedna věc, kterou jsem, myslím, zmínil, potřebujete svoje prezidentství na něčem vybudovat. On to dělal celkem promyšleně a myslím si, že i pro značnou část české veřejnosti to tehdy dávalo smysl. Ta věc, která tam nastane, když začnete ty svoje názory, které pořád říkáte, a začnete se nutně opakovat, radikalizovat. To je, že vlastně to, o čem jsem tady mluvil, bylo v nějaké uměřené formě, dané samozřejmě i tím, že jsou tady mantinely toho prezidentství, ale ve chvíli, kdy opustíte prezidentský úřad, sedíte si na Haunspalc, Institutu Václava Klause v krásné budově, kterou platí PPF a další, tak vlastně jste obklopen nějakými 5-6 lidmi, se kterými se bavíte, kteří vám přitakávají a vlastně víceméně vás v ničem nebrzdí, jenom to tak jako posouvají a vy nemáte žádnou zpětnou vazbu. A vlastně, když se dívám na Václava Klause, tak ta radikalizace, nejvíc je to viditelné u Evropské unie, ale i u dalších věcí, tam prostě nastávají jako něco, co je vlastně reakce, řekněme, původně racionální. Prostě na Evropské unii se nám spousta věcí nemusí líbit. Ale v momentu, kdy to neustále opakujete, zesilujete, abyste byl zajímavý, to je vůči němu kruté, ale je to tak, má velké ego, tak se z vás vlastně stává člověk, který se posouvá dál a dál na periferii. Vlastně je to trochu vývojová věc. Já si myslím, že v roce 2013, když Klaus opouštěl prezidentský úřad, tak si asi nikdo v tu chvíli nepředstavil, že bude podporovat SPD, která chce odchod z NATO, odchod z Evropské unie a je to vlastně důsledek právě tohohle radikalizačního procesu. Já do toho nechci ještě vtahovat faktor věku, jako všichni se v určitém věku stáváme méně přístupní novým myšlenkám, takhle bych to řekl, a naopak se můžeme v některých věcech dost zacyklovat. Jako je to úplně normální, pokud máte prarodiče, tak výraz zlý dědeček, zlá babička je něco, co se vám taky občas může vybavit, protože neříkám, že to je automatika, to rozhodně ne, ale může se to prostě stát. Ten věk taky má jako svoje. No. Já poprosím teda poslední rychlý dotaz, myslím, že si první hlásil Jirka. Takže to zase bude dotaz na 5 minut. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na ten hlavní důvod, proč si myslíte, že ti prezidenti v Česku jsou ty 2 volební období, na tom Slovensku 1, a jestli si myslíte, že to bude pokračovat a jestli je to i tím, že třeba ta slovenská politika je rychlejší.
Jsem ten dotaz vlastně, myslím si, částečně zodpověděl. Jako v těch slovenských poměrech nastává problém, že ztrácíte zázemí v průběhu toho prezidentství. Třeba u Klause se dá hezky ukázat, že jeho vztah s ODS se zásadně rozešel až po té, co byl znovu zvolen. To je, že jste znovu zvolen a v tu chvíli už nepotřebujete samozřejmě to zázemí. Ale v těch slovenských poměrech tohle nastávalo už v průběhu toho prvního volebního období. Případně to zázemí ti prezidenti vlastně žádné velké ani neměli. Jako fakt, když se díváte na Zuzanu Čaputovou, tak ta její strana vlastně neseděla po roce 2020 v parlamentu. Samozřejmě byla to mimo parlamentní formace, ale jako za stolik ji podpořit nemůže. A jste v situaci, kdy vlastně vám přijde na mysl otázka, jestli vám to stojí za to. Tohle bylo vidět krásně u Andreje Kisky. Já jsem to tady třeba nezmínil, a on došel k závěru v určitou chvíli, že z toho prezidentského úřadu dokáže ovlivnit asi příliš málo. Takže si založí vlastní stranu, on předtím žádnou neměl, která ovšem jako v danou chvíli pohořela, to už nebyl prezident ve volbách. No, tak jako myslím, že získal nějakých 6%, stěží přelezla přes tu 5% klauzuli. Takže jako ten rozdíl v těch českých poměrech, ti prezidenti skutečně hodně dbali na to, aby měli zázemí, které jim zajistí znovu zvolení. To se dá říct u všech těch tří. Petr Pavel, já si myslím, že on nad tím taky přemýšlí. Jako jste v druhém roce nebo na konci druhého roku teďka, on sice tvrdí, že obhajovat nechce, ale podle mě to tam tak jako bliká neustále v pozadí. Jako přece jenom vypadá dobře. Popularita není nějak špatná. V určitou chvíli s premiérem Andrejem Babišem může být někým, kdo vlastně bude reprezentovat nějaký protikladný tábor. Já jsem tady nepoužil výraz opoziční prezident, ale já si dovedu docela pěkně představit Petra Pavla nikoli jako provládního prezidenta, vím, že to zní škaredě, ale ještě lépe jako opozičního prezidenta. V tom si myslím, že bude mnohem agilnější, než je teďka z hlediska vnitřní politiky, protože ho k tomu prostě bude tlačit situace. A v tu chvíli se otevře logická otázka, no dobře, a jako já nechci nic přivolávat. Potřebujeme opravdu protiváhu i na dalších 5 let v prezidentském úřadu, ne? Jako ono to ve vás bliká, podle mě ten čertík, že chcete pokračovat. Už nám poslední příklad, omlouvám se, Honzo. Václav Havel, když se stal prezidentem, tak říkal, no, nejpozději do těch voleb roku 90. To vlastně ho volili. Pak byl prezidentem do roku 2003. Hodně dlouhá doba. Dobře, tak já moc děkuji za výbornou přednášku. Já dostanu flašku. Ty jo. Moravského vína. Děkuji. Organizační informace. Ne, děkuji.